Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Jsme v Činkáren Čambal na Bikini Fitness Campu a vedle mě stojí Kristýna. Kristýno, představ se, řekni mi, co máš za sebou jako závodnice. Takže já se jmenuji Kristýna Darmozalová, jsem z Břeclavy a mám za sebou první jarní sezonu. Mistrovství Moravy, tam jsem skončila šestá a potom vlastně o týden později mistrovství České republiky a tam jsem to teda vyhrála. Ty jsi dokázala porazit holky, co tě porazili na předchozí soutěži. Jak se ti to povedlo, protože musela se razantně zlepšit? Jo, určitě, jako já jsem, jelikož to byla moje první soutěž vůbec, ta Morava, tak já jsem byla hodně nervózní. I když jsem se na to strašně těšila, tak jsem se klepala, i dneska jsem se tady klepala, ale byla jsem nervózní, takže tam to šlo vidět. Já jsem i jako tam, jsem tam zabrávorala, jo, nedržela jsem pevně ty pózy. Potom do toho iWalku, do toho druhého kola už jsem to trošku zlepšila, tam jsem si cítila, jako já se cítím osobně v tom iWalku líp, protože je to takové volnější. A takže potom jako tam byl bodově asi nějaký mírný jako posun, ale nakonec to vlastně stejně bylo to šesté místo. No a potom vlastně na tu republiku, já už jsem byla z toho tak strašně nadšená a byla jsem za to tak hrozně vděčná, že říkám, půjdu si to hlavně užít, jsem ráda, že tady s těma holkama vůbec můžu stát na tom pódiu. A tak jsem byla asi jako klidná a nakonec to viděli teda na to první místo, no, za což jsem hrozně moc ráda a vděčná a strašně moc jsem si to užila, bavilo mě to. Jsi mistryně České republiky a přesto se odhodlala jít na fitness camp k Sasky Cakoci na Slovensko. Proč? Proč ses takhle rozhodla? Protože Sasky sleduju už od začátku, co soutěží a vlastně je jedním z mých jako víc vzorů. A věděla jsem, že už i kolikátý ten camp, ten ročník je, takže to má nějakou úroveň. Koukala jsem se na videa, viděla jsem i holky, jak to tady probíhá a já si myslím, že vždycky jako je dobrý se dozvědět něco nového. I když mám dobrou trenérku Nikolu Rašikovou, tak si myslím, že vždycky jako je co jako nového se dozvědět a právě i tady jakože mě naučili zase něco nového, za což třeba vždycky víc hlav víc ví nebo víc názorů je lepší než prostě jenom ten jeden, takže ono se to trošku mění, takže jsem ráda za to, co mi poradili nového. Je nějaká jedna věc, kterou ses naučila a vůbec si nečekala, že se něco takového dozvíš tady? Jo, určitě. Já jsem, protože i to, jak jsem třeba ze začátku roztěkaná, než vejdu na to pódium, tak já mám takové hodně veliké pohyby, nebo jakože větší. A právě, že Saskia mi říkala, ať si na to dávám pozor, ať to dělám mladněji, ať to dělám menší ty pohyby. A hlavně moje hodně chyba, že dávám tu levou ruku hodně od těla, takže jsem se snažila teď na to myslet. A jinak prostě zase jsem se to snažila užít jako vždycky, ale teď na tohle jsem fakt jako myslela všechno, co mi vytkla, takže jsem se to snažila napravit nějak. Takže tak. Doporučila by si účast na fitness campu i dalším holkám, které třeba ještě nezávodily, nebo za sebou mají závody, ale vlastně jim to pomůže, protože to by to taky pomohlo? Určitě, rozhodně. Jo, tady jakože se snaží fakt těm holkám věnovat, co nejvíc individuálně to jde. Máte na to čas, můžete se ptát na cokoliv, jo, což prostě ty holky někdy jako, že jo, internet existuje, to je jako jasný, ale prostě tam je z těch názorů hrozně moc. A tady tyhle lektorky, co tady jsou, tak jsou zkušené závodnice. Ví, co jo, ví, co ne. A řeknou vám to na rovinu. Jo, nebudou vám, když to řeknu, jako mazat med kolem pusy, jo, ale pak vám řeknou, co jo a hlavně co ne, což je si myslím důležitější, než pořád jenom chválit. Takže rozhodně každé, i aby opadl takový ten stres, jak tady máme tu soutěž, tak trošku jakože si na to zvyknout, i jak to vůbec chodí, protože některé holky ani potom ty čtvrtobraty nebo ty přechody jako neví, jak to mají dělat a tak dál. Takže rozhodně jo. Děkuju za rozhovor a ať se daří na další soutěži. Jo, děkuju moc.